všem fotbalovým faninkám a fanouškům. Rádi bychom využili malou chvíli před dnešním výkopem dnešního zápasu, abychom oslavili významný milník, který se týká našeho spoluhráče a kamaráda, který s Dobřejkama spojil většinu svého osobního a fotbalového života. Nikdy náš klub neopustil ani v těžkých dobách a letos započal svou úctyhodnou 15. sezónu. Přestože za tu dobu na jeho těle jsou známky jistého opotřebení, tak je stále klíčovou osobností a mužstva. A co víc, je to náš kapitán, takže potlesk pro Petryse. Petrys, pojď předstup před nás. Máme pro tebe malý dárek, který ti předá taky tvůj dobrý kamarád a bývalý ligový golman a náš fanoušek, doufám, Kuba Diviš. Samozřejmě jeho zástupu přichází tvoje žena s dcerou Jovankou a Emičkou. A tvoji dva kamarádi s číslem 6 a číslem 11. Hezký potlesk. A pojďme společně fandit, tak je to dneska za 3 body. Dobrý den.
Yeah!